To musí být dobrá exploze. Co ten Richard tady pro boha zkoumal? Chtěl přečít Černobyl nebo co? Vypadá to jako vnitřek nějaké věže. Ty jsi tu věž viděl venku, ty debile. Vypadá to, jako by tady něco vybuchlo. No. Nevypadá, tady fakt něco vybuchlo, Darene. Ty vole, Trezor. Jděte do prdele, už dneska jsem už jednu kombinaci řešil. Ono ty návody někdy nejdou Trezor, pochopit. Přestal, výbuch v celku nepoškodil. Někdy jo, no, někdy to napíše ten člověk tak nešikovně, ale... Někdy ale se fakt najde někdo, kdo to napíše dobře. Proto já radši zkoukávám video na vody, než prostě to číst. Bo někdy to potom luštit po někom, to je trošku horší, no. Tak, Trezor. Ten chlapec říkal, že Angelina vypadala docela spokojeně. Nějak se jí ten Trezor asi podařilo otevřít. Kurva mi mravenčí noha, teďka jsem seděl celou dobu v jedné pozici. Au. Zadáním správné kombinace, jenže tam nejsou čísla, ale písmena. No tak ty letěte do prdele, další! Zároveň je tak chytrý, vypadá to, že jsi něco vybuchlo. Wow. Jak se z toho leze ven, jo, tu v rohu? No, no, můžu jen hádat. Takže Trezor. Trezor a je to na písmena, jo, tak není tu něco, někde nějaká indicie. Vypadá to jako trubka, to je kniha, vole. A jo, tak. Já mám přes tu trubku kurzor. OK. Kousek plastové OK, trubky. Držím hubu. Vezmu si to. Vypadá to jak svíčka. Je to docela trochu lehké a tenké. Možná to byla součást nějakého větracího systému nebo tak. Hmm. Svařovací hořák. Kaž. No, páni, svařovací hořák. Angelina teda použila pořádný kalibr. Vypadá to ale, že jí to k ničemu nebylo. Trezor je skoro nepoškozený. Angelina se nezdá. Tak, složka. Samé papíry. Většina z nich je navlhlá od deště. Počkej, zkusíme. Nejdřív to. Já to zkusím. Jaká složka? Navlhlá je jen z půlky. Gol z půlky. Gol z půlky! Složka. Novinové výstřižky. William Gordon smrtelně zraněn. Willow Creek. William Gordon. A události prvního dílu. Okolností ze své pracovny ve věži. Bla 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 bla. William Gordon sebevraždě. Podle sdělení policie z dnešního rána jedná se v případě pádu majitele. Co dělá vůbec u Richarda? Richarda. Nebo to tam donesla Angelina, nebo něco? Tady je další článek. O týden později. Hrůzná série vražd ve Willow Creek. Bla, bla, bla. Nejmladší oběť krvavých jatek. Teprve 12-letý Vic Valley. Podle informací policie bylo tělo nalezeno u kamenného kruku v lese. Jeho stav nasvědčuje možnosti rituální vraždy. Ještě o dva týdny později. Rituální vraždy, hlavně, že tam předtím vyrukovali, že ho roztrhali vlci. Podle sdělení Scotland, tak asi podle toho rituálu by tam museli nalákat vlky, kdyby to tak mělo dávat smysl i s těma vlkama. Vnuk minulý měsíc zesnulého Williama Gordona. Samuel Gordon byl před dvěma týdny nalezen mrtev před vchodem do věže zámku Black Mirror. Té samé věže, kde jeho dědeček zprávy o sérii vražd ve Willow Creek před 12 lety. Krásně nám tu zrekapitulovali příběh prvního dílu. William byl jeho bratr. A jo, tohle mi teďka zodpověděl otázku, bo já jsem nemohl ani za boha to si vzpomenout, co byli od sebe Richard a William. Bratři. OK, co tu ještě máme? Plakát. Ten plakát přestál výbuch skoro nepoškozený. Pravděpodobně ho zasáhla tlaková vlna a natlačila do zdi. Tak se na něho podívej, ne? Je to tabulka, která ukazuje četnost výskytu krevních skupin. Mm,
Moment. Rumburaku, to co píšeš, vidím tady. A, B, B, A, nula. Aha, už mi to dává smysl. Většina dobře. Má krevní skupinu AB. Pak následuje B, pak A a velmi zřídka krevní skupina 0. Tak jo. Tak to máme. OK, tak už jim odkaď to ten rumburak sebral. Jestli z návodu nebo z toho plagátu. Takže A. B, B. Tak, A, B, B. Jo, paráda. A příště by to mohlo být Bony M0, nebo Bony M1, když je to teď ABA 0. Tak, ty vole, tam je píčovina, jak na to koukám, tu než přebereme. Krevní konzervy, o tom se ten chlapec taky zmínil. Každá konzerva je označená číslem a na zadní straně dveří je nalepený seznam se jmény. Tak se na to podívejme. Číslo 1 a 5 chybí. To jsou... Aba, to je tež nějaký ten druh toho rýmu, ne? To bych měl teď vědět, bo jsem na té výstě studoval literaturu, ale tak vzhledem k tomu, že už... Co s tím chce Angelina? Že už teďka nejsem student dávno, bo už jsem se na to vykašlal, tak... Že by se snažila zabránit, aby to... Jeden který druh rýmu to je... Tak jako tak... Střídavý, obkročný... Je do celé věci zapletená a ještě by lhala. Já bych se vrátil... Tak trochu si pamatoval. Se už tam a rumburaku. Uvidíme, co dál. Teď jsem vůbec přeslechl úplně to, se tu bavíme o hovadinách a zase teď jsem úplně přeslechl, co zase ten Darren říkal. Ještě něco? Nic víc to už není. Nic teď víc to už není. Následující. Angelina šla po krvi Gordonu. Otázka, to zní divně, šla po krvi Gordonu. To spíšel Samuel před těmi 12 lety po krvi Gordonu. Nebo po krvi všech obyvatel tamto Black Mirror. Já vím, že ABBA byla hudební skupina. Já to vím. Ale ABBA byla dokonce, ABBA je i ten druh rýmu přece, ne? Ten obkročný a to A, B, B, A, A, B, A, B, A, B, jo? O tom mluvím, rumburaku. Páni, ty jsi byl v té hrobce? Jsou tam rakve? Kdo by ji neznal? Ano, žádní upíři. A jo. Škoda. No a co se děje? Přijelo auto, ten druhý chlápek se vrátil. O, tak čas zlikvidovat Toma. Díky za varování. Utíkej domů a řekni rodičům, že mají zavolat policii, ano? Paráda! Musím být opatrný. Tom nebude nadšený, až zjistí, že jsem zmizel. Hlavně to dá sežrat tomu Bobimu, chudákovi. Takže. Pojmenujeme to, uložíme to hlavně. Tom. Třeba. Ještě jsme to mohli dát jako navigaci, Tom. Tak. No dobrá. Nebo že bych už tady nastražil teď tu pastičku. Dám tady tu... Ne, nemůžu ještě. Ale vím, že tam budu potom pouštět vodu do toho blata, že tam ho budeme potom chytat vlastně. Tak ukáž k zámku. Tak krásně po steltovsku, ano. Tam vzadu je Tomovo auto. Kdyby se mi podařilo zkratovat zapalování. Je mi úplně jedno, co máš s hlavou, ty idioté. Postarej se, abys tu starou škatuli dostal k telefonu. Já se podívám potom kreténovi. Jaké škatuli mluvíš? A pštrumburaku, já vím, kterou, ale já to dělám schválně. Až k autu se nikdy nedostanu. Tom by si mě všimnul a když má pistoli, tak to riskovat nebudu. Vlastně jsou jen... Tak teď ho chytíme do pasti, no. Počkám tady na policii a budu jim hodiny vysvětlovat, co se stalo. A nebo na Toma nastražím past a ukradnu mu auto. Odtáhnu mu auto. Pak tu bude v té bažině a stejně jako v tom věřte, nevěřte, bude potom tady řvat. Otáhli mi auto. Otáhli mi auto. Trhlina v hadici je tak velká, Ježíš, tam ještě. Že to bych rovnou mohl vodu lít na zem. No, tak tam zastrč tu tyč, ne? Co by bylo k ničemu? Trhlina v hadici je dlouhá zhruba metr. Trubka nemá ani půl metru. Takhle tu hadici nemůžu opravit. Mhm.
Tak tuhle tyč. Čekat, tu tyč mám zkratit, nebo počkej ještě jednou. K ničemu. Trhlina v hadici je dlouhá zhruba metr. Trubka nemá ani půl metru. Takhle tu hadici nemůžu opravit. Aha. Tak buď ji nějak prodloužit, nebo... Nevím. Či bych se ještě vrátil tam? Počkej, něco s tím svařákem. Svařákem, ty vole! Furt myslím na chlast. S tím hořákem, ne? Něco udělat. Počkej. To by možná mohla být správná cesta. Správná úvaha. Ano. Svařáček, jo? No, svařáček. Jak to, že to nemáš důvod zapalovat? Ani ne 30 cm dlouhá. Já chci, abys to zapalil, Darene. Nemám důvod to cokoliv zapalit. Máš důvod to zapalit, abys to strčil do toho, ty debile. Co by bylo k ničemu? Trhlina v hadici je dlouhá zhruba metr. Trubka nemá ani půl metru. Hej, nepraštili byste ho? Nemůžu opravit. Furt pičoviny řešit, ty vole, suť, řetězy, puklina. Řetězy, železné kruhy, hrubě opracované kameny. Nic, co by se dalo nazvat moderní laboratoří. Je to spíš jako vystřižené z filmu o Frankensteinu. Frankenstein. Jestli ta puklina vznikla při výbuchu nebo až po něm, to nevím. Každopádně dobře to nevypadá. Nemám zkušenosti s alkoholem, naštěstí. Tak víš co, já tež nejsem jako nějaký žádný, víš co, alkoholik, ochlasta nebo něco takového. Ale víš co, jako pivo jako... Proč ne, víš co? Já jsem spíš taky pivař, než jakoby to, abych byl nějaký alkoholový gurman nebo něco takového. Já jsem spíš ten pivař, když už tak už v nejhorším případě. Funguje bezvadně. Tak. Darene, neříkal jsi, že nemáš důvod to zapalovat? Co to teď kurva děláš? Tak hadit si nějak rozstavit, já už nevím, ty vole. One hour later. To mám kliknout teď tady na to, aby si to Darren uvědomil. Mohl bych se pokusit nalákat sem Toma. Ty vole! Vody by to tu proměnila v bažinu. A teď by už ten Darren měl důvod? Rozpůl tu hadici a čím? Sekirou? Prasklá část hadice se už nedá opravit. Odseknuji. A já jo, takhle. Tak. A teď už mám 2,5 použitelné konce hadice. No a teprve teď zjistíš, že to je tlustější než, tlustší než ta hadice, že? No skvělé. Hadice no. Se do trubky. 1 minute 37 seconds later. Už bych zahřál tu plastovou. To jsou detaily. Ano, já vím, to je kouzlo adventur, buráku. Proto já mám adventury rád. Člověk s nima musí mít fakt trpělivost. Myslím, že to by... Ale jsou někdy fakt také kombinace, na které by člověk nepřišel, kdyby se nepodíval do návodu. Třeba já nevím, jestli znáš hru Bonzo Útěk z Olympu. Tam, aby si získal oštěp, jo, tak musíš použít psa, aby pochcal rozcestník. A dostaneš oštěp. Protože to prostě spadne do moře, tam na tebe vystartuje Poseidon a hodí po tobě oštěp. Ty vole, koho to má napadnout? Darren je chytrý, Pír se směje, zle nám kleje a Tom se zbleje. Krásně. Krásná vlastnička. Tak. Takže už teď to tam půjde dát? To si nehrál. A znáš to Rumburaku? Nebo ty, Lily? To je prostě taký synek, který vlastně... Přijde do Blazince, kde vlastně jde navštívit tu učitelku, kterou tam vlastně dostal kvůli tomu, že na ní byl parchant, jo, a potom se z nějakého záhadného důvodu dostane do antického Řecka. Já jen koukal na Poldu. No jo, Bonza jsem nehrál, ale mám ho v plánu teď někdy natočit, tak kdo to nezná, tak uvidíte potom aspoň, o čem mluvím. Je to zajímavé. Komické, jo, vtipné to je, ale někdy místy je to i trošku na dnešní poměry trapné, jo, ty pubertální vtipky, ale i tak je to někdy i vtipné, dalo by se říct.
Jo jo, určitě se na to mrkni, ale kdo ví, kdy se k tomu dostanu. Ještě totiž, než se tady proklestím poslem a potom ještě poslem trojkou, tak to bude ještě tež dosti zajímavé. Zkus ve stínu Havrana. No podívám se možná. Nebo si to nejprve zahraju a to. Takže hadice, teď by už to tam šlo. A druhý konec namotáme tam na to a už se konečně dostaneme z Walesu. Ty kraso, tu už jedeme hodinu 45? Jsem čekal, že to budeme mít rychleji hotové tu. Hadice je na místě. Tady tu kapitolu jsem čekal, že budu už, že možná dám dneska dvě kapitoly, jak tak na to koukám, tak ne, protože ještě chvilku potom vlastně budeme i hrát v tom Willow Creek. Že? Tak vlastně se nám to ještě protáhne potom na ty dvě hodinky a něco, takže to nakonec bude ideální čas, tradiční, jako všechny seance. Sedí. Sedí. Já taky sedím. Daboval to Jiří Labus. Jo jo, tak to bude určitě dobré. Budeš pak hrát i Gothic? O, nevím, na Gothic si moc netroufám. Nevím. Jako mám to, mám originál, originálku vlastním, jo, ještě na třech cedlech to mám. Originál hru, dvojku aspoň. Jo, ale nevím, netroufám si na to, je to na mě moc těžké. Tak samo to mám i třeba s Falloutem jedničkou a dvojkou. Jako zahrát si to zkusím a pokud by mi to jako tako šlo, tak možná by se o tom dalo uvažovat. Nejdřív víš co, když něco nevím, tak si to nejprve zahraju, jo, a teprve potom, jo, ať prostě fakt ze sebe nedělám úplného debila. Víš co, bo někdy se může totiž objevit tež nějaký takový fanboy, jo, který ti prostě napíše, že ho bolí sledovat, jak já nějakou tu hru hraju, jo, že prostě čekal víc a nejenom nějaké zmatkování a běhání tam prostě z bodu A do bodu B. Jo, víš, třeba jeden chytrak, který jsem vyhozoval pod Half-Life, víš co? Jo, myslím, že pod Opposing Force to bylo zrovna. Jo, tak bych se tomu vyhnul, jo, protože nejsem zvědavý na ty keci. Hru dělali naši sousedé Slováci. No, a někdy i naši bratia dokonce. Tak, a teďka přivoláme toho Toma. Tak jo. V zámku. Dobrá. Doufám, že se to podaří tak, jak snad jo. Fuh. Tak. Tomku! Halo! No vidíš, už jde. Stoj, zastav se! No pojď, nevěřící Tomáši, no pojď. Ani hnout, nebo střelím. Ty se nehni, vole, nebo se propadneš. Vytáhni mě. Na ní mě nenapadne. Nechtěl jsi mě ještě před chvílí náhodou zastřelit? Chci odtud ven. Jdi si venku. Krásný čerstvý vzduch. Já skončím. Skončíš strašnou smrtí? Tak díky za klíčky. Dělej, okamžitě mě vytáhni. A jak? Nejdřív si pohovoříme. Co víš o Angelíně? Co je s Angelínou? A je do celé věci zapletená? Už jsem říkal, že žádnou Angelínu neznám. Dovolím si o tom pochybovat. Před několika dny byla ve vesnici. No. No tak jsem ji asi neviděl. Určitě by si ji všimnul. Takové jaké pěkné baby by si by si určitě všimnul. Ve vesnici nečmuchal nikdo kromě tebe, chápeš to? Hoď mi konečně lano, nebo něco. Ještě prstýnek. Vezmeš si mě? Kdo si objednal? Vytáhni mě, sakra! Byl to ten tajný spolek. O žádném tajném spolku nic nevím. Řád? To ti nic neříká? No dobře, říká. No, tak co víš? Chci najít, omráčit a odvést sem. A důvod? A pak? Měla nám zavolat a říct... Kdo ona? Angelina nebo kdo? Ano, nějaká žena. Podle hlasu dost stará. No, podle hlasu bych pochyboval, že je stará. Aspoň tomhle v tom dabingu a ještě nebudu říkat, o koho jde. Měl jsem tě sem co nejdřív dopravit. A kdo všechno k řádu patří? Nemám tušení. Jednou jsem tyhle blázny pozoroval u dolů. Všichni měli masky. No, já už jsem je tež viděl.
A teď rychle pryč. Policie tu může být každou chvíli. No tak už mě vytáhni! Proč? Ty si opravdu myslíš, že by ses mohl utopit v tomhle? Jsi prostě idiot. Idiot. Myslím, že dohrajeme kapitolu. Jo, dohrajeme. A tu další už nebudu načínat asi. Jak jsem původně měl v plánu. Co mě čeká, že se tady budu takhle zasekávat. Hnedka u toho piana na začátku. A potom ještě s tou hrobkou. Promiňte, prosím, pane. Někdo vám poslal dopis. O, vážně? Nějaký fanoušek nebo sledující? Fanoušek. A kdo ho přinesl? To nevím. Někdo ho nechal ve schránce, ale je na něm známka, takže dopis byl poslán poštou. Aha. O, děkuji. Buď to Darren se dal na geocaching, nebo nevím, kdo by mu psal. Nebo geocaching, na ten postcrossing, nebo jak se to jmenovalo. Už nějakou dobu se snažím přijít na kloub věcem kolem sídla Black Mirror a ve Willow Creek už jsem byla několikrát. Také jsem se tě pokoušela najít v Biddefordu. Dozvěděla jsem se několik znepokojivých věcí, o kterých tu nechci psát. Jen to nejdůležitější. Jsi v nebezpečí. Existuje jistá skupina lidí, která ti usiluje o život. Hledali tě dokonce i ve státě Maine a mě osobně našli tady ve Willow Creek. Podařilo se mi je setřást a od té doby se schovávám na bezpečném místě. Teprve dnes jsem se dozvěděla, že jsi tady. Všechno ti vysvětlím a doufám, že mi odpustíš. Ne, vím, že mi to promineš, až se dozvíš tu strašnou pravdu. Dnes večer přijď v 11 hodin ke starému majáku. Buď opatrný. Šarpeč. Tam ti všechno vysvětlím. Společně můžeme s touhle noční můrou skoncovat. Buď opatrný a nikomu nevěř. Nevíme, kdo všechno může být členem té sekty. Angelina. Do píče seš Angelina. Jseš Angelina. Ty možná chytneš angínu, Angelino. Angelina je naživu. To je dobrá zpráva. Hraje to na mě ale nějak. Můžu jí věřit? Lhala mi. Celou dobu o tomhle místě věděla. A určitě se znala i s Reginaldem Borisem. Otázka je, na čí straně vlastně stojí. Co chce? Ať je to tak nebo tak. Zjistím to dneska. Nikdy nechápu ten překlad. No ten dubbing je strašný. Nejdřív zjistit pár věcí. Jednou to je Mari, pak je to Murray. Jako správně by to měl být Mari. Ale aspoň v tom prvním díle dodržovali to, že mu říkali Murray. Od toho odvodit cíle Angeliny. Musím se k té kronice dostat. Takže zpátky do muzea. Každopádně, abych si to mohl uložit, že? Takže. Hotel. Velké H. Hotel, tak. Takže zpátky teda do muzea. Je, ono zase prší. Nějak víc než předtím, jak jsme tu byli, ne? Nebo pršelo vůbec v předešlé kapitole? Si to totiž nepamatuju. Zas bude potom v každé kapitole přidávat na intenzitě ten déšť, ne? Takže muzeum.